Polen, Ungarn und Tschechien weigern sich, Flüchtlinge im Rahmen einer... Polsko, Česko a Maďarsko, odmítající uprchlíky podle kvót Evropské unie, jsou s Bruselem ve sporu. Evropská unie proto zahájila řízení pro porušení unijního práva proti těmto třem středoevropským zemím. Politická strana Alternativa pro Německo už po léta vystupuje proti přílivu žadatelů o azyl. AfD teď vydalo memorandum, které podporuje středoevropské země v jejich boji proti kvótám nařízených EU. Předseda Bavorské alternativy pro Německo Petr Bystroň předal teď memorandum AfD bývalému českému prezidentovi Václavu Klausovi v jeho institutu v Praze. Wir lehnen es ab, dass Druck ausgeübt wird auf die Länder Tschechien, Polen und Ungarn. Wir denken, dass es ein souveränes Recht eines jeden Mitgliedstaates der EU darüber zu entscheiden, welche Staatsangehörigen man aufnimmt und welche nicht. Kancléřka Merkelová nemůže nechat neustále otevřené hranice a Brusel nemůže podporovat uprchlíky a nutit členské státy je přijmout. Wir sprechen Ihnen, wir werden im Deutschen Bundestag dafür sorgen, dass diese unsägliche Politik aufhört. Es ist uns allen klar, dass der Druck von Deutschland kommt. Und das sind keine europäischen Migranten, sondern das sind Merkels Migranten. Václav Klaus pochybuje kvůli této politice mentorování a poručnictví, jestli je ještě vůbec dobré pro Českou republiku být členem Evropské unie. Nová buržoazie.cz